tipa na mě. Vstupní procedury byly hodně jednoduché. Musel jsem vyplnit nějaký přiblblý papír v letadle, který tady potom odevzdáváte. Nikdo se mě neptal na návaznou letenku, jenom jestli mám hotel, kde budu bydlet v Panamě, a to bylo jediné. Byla to rychlovka, easy, simple, 2 minuty možná. Takže teďkom zkusíme autobus do centra. Tady v bance jsem se dozvěděl, že v Panamě se dá platit americkýma dolarama, což jsou vlastně ve směrném kurzu 1:1 s panamským Balboa. Tady vyjdete a teďkom cesta na autobusovou zastávku. Vezmeme to rychlejc. Cesta byla trošičku delší, než jsem myslel, ale tamhle je letiště a tady je zastávka. Na to, ať můžete jet autobusem, tak potřebujete kartu, kterou jsem samozřejmě neměl. Na letišti to neprodávají. Jedu do centra teďko, jedeme po dálnici. Zatím je to luxusní. Tak tohle byl ten autobus, trvalo to asi tak půl hodinky. Teďko jsem v centru. Časově jsem na tom perfektně, máme 9:20, aspoň kolumbijského času, takže nejspíš tady bude plus minus stejný čas. A že na hostel? Paťok jsem si hodil na hostel, mám přijít v 1 hodinu, teďko máme 10 hodin, takže mám docela hodně času. Skočil jsem si do první čínské restaurace. Za 3:50 jsem si objednal vepřové maso z rýží. Platil jsem 10 dolarovkou a vrátili mi pelna. Částečně dolary, částečně balboa. Panama se mi zdá zatím jako jedno velké staveniště. Tak si chodíte mezi těma výškovýma budovama a nic tady není. Vlevo. Waldorf Astoria, hotel. Žádná kavárna. Bravo. Nějaké byty. Žádný obchůdek. Úplně mrtvo. Jenom se všude staví. Tak jak se v Kolumbii stavěly silnice, tak tady se staví všechno. Hlavně baráky. Oni to jednou dostaví a pak to bude bomba, ale zatím za mnou banky, tady stojí Porsche, jedno, druhé a za mnou další megabanky. Ale obávám se, že obyčejní lidi z toho nic nemají. První dojmy s Panamy. Když člověk přijíždí od letiště směrem k městu, tak přímo bije do očí ta super moderní zástavba, která je všude kolem. To je první, co tady uvidíte. Když ale potom přijíždíte blíž, tak člověk si všimne, že je tady i spousta chudinských čtvrtí. Takže je spousta chudých lidí. A to je druhá věc. A potom za těma moderníma budovama tamhle všude dál jsou úplně normální domy, úplně normální zástavba, takže je to takový mix všeho dohromady. To, že se tady dá platit dolarama, je hodně velká výhoda, protože nemusím zase měnit na další měnu, což je super. Ale když jsem šel do automatu, tak tady mají systém, některé automaty mají systém klave, pokud chcete vybírat, tak musíte zaplatit 5,50, myslím, že to po mně chtělo, 5,50, 5 dolarů 50 centů za to, že bych vybral něco. Doufám, že tady mají ještě jiný systém, tak jako třeba v jiných zemích, kde třeba se bude platit 2 dolary, anebo třeba vůbec nic, ale zatím jsem nepřišel na jiný systém, než ten systém klave. No, tak. Luxusní promenáda a za posledních 15 minut, co jsem tady strávil, tady prošel jeden pár.
Město Panama. Rok založení 1519, což je úctyhodné datum, pokud přihledneme k tomu, že je to pouhých 27 let od objevení Ameriky Kristofem Kolumbem a taky díky tomu, že město bylo založené na pobřeží Pacifiku. Stalo se tak prvním trvale obydleným španělským městem na pobřeží Pacifiku. Město bylo původně založeno asi 8 km tímhle směrem na severovýchod, ale roku 1671 ho zničil útok britského pirata Henryho Morgana, který totálně vypálil to staré město, které je teď známe jako architektonická lokalita Panama Viejo, a přinutil Španěly, aby hledali lepší nebo lépe bránitelné místo pro postavení nového města, a to je právě Panama, která je za mnou. Ta bílá rožní budova za mnou by mělo být zadní trakt prezidentského paláce. Za mnou je nikterak honosné sídlo prezidenta, tedy prezidentský palác. A nejspíš tedy i bývalé sídlo generála Manuela Noriegy. Nedalo mi to. A podíval jsem se, co je se staroušem Noriegou, a bohužel 2017 zemřel chudák. Tady máme ještě prezidentský palác z druhé strany. Bohužel dál se jít nemůže. Ve své historii sloužil jako sídlo guvernéra, nuda, a dál jako královská venice. To druhé je mi sympatičtější. Obě části, tedy vypálená stará Panama a současné historické centrum, byly v 97. zapsány do seznamu kulturního světového dědictví UNESCO. Tak od prezidentského paláce se dostaneme na pěkné malé náměstíčko. Park de Catedral se to jmenuje. Ale není ještě celé opravené. Tyhle ty dvě budovy trošičku dělají ostudu. Panama, stejně jako Kartagena, patřila k nejvýznamnějším městům španělské koruny v Americe. Města sdílela i podobný osud. A sice obě byly překladiště zlata, stříbra z jižních provincií a kvůli tomu se staly častým terčem nájezdu pirátů. Říkal jsem si, kde je opevnění, a nakonec jsem ho našel. Úzká nudlička. Tohle. A tohle, to je všechno. Takže na opevnění vede Kartagena 20-0. Bylo to zachlastné. Nemusel jsem zajít. Poslední záběr na staré město a krátké zhodnocení, respektive srovnání s Kartagenou. Tady jsem chodil asi 1 hodinu a prošel jsem úplně všechno. V Kartageně by mi určitě tolik času nestačilo. Takže tady je centrum asi možná tak osminové ve srovnání s Kartagenou. Není špatné, určitě stojí za to, ale hoďka, víc ne. Sám ve směnárně, už asi 5-8 minut měním 100 000 kolumbijských pesos na dolary. Procedura je hodně složitá a zdlouhavá. Chtěli vidět pas, chtěli vědět, kde bydlím, pořád něco zapisují do počítače a tak dále, což
což je fraška v zemi, která se proslavila praním špinavých peněz a nejspíš to dál ještě dělá. Teď budu podepisovat dlouhý formulář. Celá administrativní procedura výměny peněz v hodnotě 30 dolarů zabrala asi 10 minut. Ověřovali úplně všechno, chtěli vědět spoustu údajů, podepisoval jsem dlouhé lejstro. A jsem tam byl sám. Jsem v supermarketu, který se jmenuje Super 99 v Panamě. A dívám se teď na ceny. Pivo tady mají docela levné, takže obyčejné pivo. Cerveza za kolem 60 centů. 50-60. Našel jsem tady Budvar, ale za 2 dolary. Jmenuje se tady Čekvar, ale je to opravdu z Budějovic. Prodávají pod obchodní značkou Čekvar. Aha, protože tady bude, tady je americké území, takže tady asi nemůžou pod svojí značkou Budvar. Mrknem na rumy. Existuje tady panamský rum. Tady. Ceny začínají na zhruba 8 dolarech. Panamský rum. Tady je panamský rum a to je obyčejný rum. Pokud je to už 8letý třeba, tak tady 20 dolarů. Tady 12letý 20 dolarů, 8letý 15 dolarů. Tak tady máme Heineken, malé pivo za dolar a červené víno. Zase Chile anebo Mendoza Argentina. Začínají zhruba na 5 dolarech. Což se dá 5, 6, 7 dolarů. Není žádná hrůza. Dá se to. Voda. Tady máme litr a půl za dolar. To je zhruba co kupuju. Takže taky docela příjemné ceny v té Panamě. Banány za dolar. Aby ne, když jsme v banánové republice. Ale jinak je to docela drahé. O, není. Takže tady máme 88 centů, ananas. Papája taky, necelý dolar. 80 centů za kilo. Hezké ceny. Kuřátko z rýží za 3 dolary. Stejná cena pro kuře s bramborem. Tak tady jsme u toho zázraku, za mnou stojí nejvyšší budova Střední Ameriky, která se teď jmenuje JW Marriott, ale ještě před pár měsíci se jmenovala Trump Ocean Club. Vybudovali samozřejmě Donald Trump, současný americký prezident, a odhaduje se, že na jejím prodeji vydělal něco mezi 35 a 55 miliony dolarů. Budova má tolik poschodí a stojí samozřejmě v Panama City, jako ovšem všechny budovy v první 20 nejvyšších budov ve Střední Americe. Jeden za druhým. Panama úspěšně recykluje staré vyřazené americké školní autobusy. Trochu mi to připomíná jednu firmu u nás, která taky nakoupila staré vyřazené švýcarské vlaky a potom je prezentovala jako švýcarskou kvalitu. Ostuda, hrozné. Tak dobré ránko z Panamy. Dneska bych rád dojel z Panamy do města David. Rád bych jel nočním autobusem, mělo by to trvat 6 až 8 hodin. A teď už hodinu jdu na terminál z centra. Většinu času držím pepřový sprej, protože tohle se vůbec nechce věřit, že tohle je cesta na terminál autobusový, na hlavní v Panamě. Wow, co je tohle? Ha, ach, to je Afrika. Ach, to musím vidět. No. Cesta se moc nelepší. Jsem zvědav, protože nechal jsem si baťoch na hotelu. Tak jak to půjdu večer?
že jestli to bude odjíždět třeba kolem 12. hodiny, přes se stmívá, že musím tam ještě nějak dorazit. A kluci tady schazujou manga. Tak, tamhle už máme terminál. V Panamě je metro, ale stejně jako když chcete jezdit autobusy, potřebujete kartu koupit, tak stejně na to metro potřebujete tu stejnou kartu. Karta stojí $2 a ty $2 jsou nevratné. A jsou ještě žít. Tak zdrhá. Blboj. Za mnou Panamský kanál. Tohle je most Puente de las Americas, který spojuje severní kontinent s jižním kontinentem, když to řeknu jednoduše, neboli na západ od toho mostu je většina Střední Ameriky a Severní Amerika. Na východ od toho mostu je zbytek Panamy a Jižní Amerika. A za mostem už je prakticky vyústění Panamského kanálu do Tichého oceánu. Ještě jiné místo, kde jde dobře vidět šířka Panamského kanálu. Tohle je druhá strana. No. Ale čekal jsem tady nějaký provoz. Tamhle v dálce jdou vidět velké lodě, ale jinak nic. K dokonalosti už chybí jenom to, aby tady projel jeden obrovský tanker. Po třech dnech stráveným chození po Panamě, a to jsem chodil v různých čtvrtích, od těch nejlepších až po ty nejhorší úplně ne, takových těch, kde jsou zbyté budky jenom ze dřeva, tak tam jsem nebyl, tak si myslím, že pro tohle je pravá tvář Panamy. Lidi sedící na ulicích, kde mají co dělat, hlasitá hudba, opravdu škaredé baráky, populace je chudá. A to volím hodně slušné slovo. Myslím si, že z toho finančního velkého biznisu, z těch turistů, z toho prakticky nikdo tady nic nemá. A že příjmy jsou tady hodně nerovnoměrně rozložené. Že tohle je pravá tvář Panamy. A ne ty... A ne ty mrakodrapy, které jdou vidět hned na první pohled. Siesta. Na panamský způsob. Zrovna mě tady zastavila policie. Říkala, že touhle cestou se nedá na terminál, protože je to můj peligroso. Okay. Naštěstí, že jsou tam přestřelky a jedno s druhým. Thank you guys. Takže vypadá to tady takhle. Myslel jsem, že... že jsem tentokrát zvolil lepší cestu, lepší čtvrtí, ale docela mě překvapili, protože měli samopál a byli docela neodbitní, že tudma prostě jít nemůžu. Zastavili dalšího týpka, který říká, že musím jít po hlavní silnici, anebo že musím jet metrem. Říkám, nemám kartu, chci to jít. Dal mi svoji kartu, že tam nemůžu jít. Takže takhle to chodí v Panamě. Nejsou tady jenom bezpečné čtvrti. Už
musím říct, že je to poprvé, kdy se mi stalo, aby mě policie zastavila s tím, že není možné jít do nějaké čtvrti, protože je příliš nebezpečná, že se tam střílí, že by mě tam mohli oloupit. To se mi nikdy ještě nestalo. Naštěstí teda tam stála policie, šel jsem zrovna tou ulicí, kde oni byli, možná kdybych šel do jinou ulici, tam by už nebyli, a takže mě uchránili od nějakých nepříjemností. Je s podivem, že existuje taková čtvrť na cestě mezi centrem a terminálem. Teď jsem se díval na mapu a vzdálenost do centra a k mému hostelu, který byl přímo v centru, je 1,9 km. A taková nebezpečná čtvrť, že je přímo mezi centrem a mezi terminálem. Určitě nejsem první ani poslední, kterého napadlo, že půjde na terminál pěšky, právě tudy. Ráno jsem tam šel, říkám, hrozná čtvrť, ale vymyslím něco jiného. Odpoledne, nebo teď k večeru, kdy jsem šel, tak jsem šel jinudy, jinou stranou, a nejspíš jsem natrefil na ještě horší čtvrť, no. Tak máme 10:30 večer, po 4,5 hodinách čekání, jsem pořád ještě na terminálu v Panamě. Čekám na svůj autobus, který pojede až do San Jose, Costa Rica. A nakonec jsem se rozhodl, že pojedu do San Jose a nepojedu do Davida, protože kvůli ceně prakticky, myslím, zaplatil jsem 40 dolarů a pojedu až do San Jose, kdežto do, normálně bych jel do Davida, do města David, za 18 plus nějaké 2 dolary na hranici, to by bylo za 20, plus jestli bych se rozhodl přespat ve městě David, tak dalších, myslím, 16 dolarů nejlevnější ubytování. Tak jsem se rozhodl nakonec, že to pojedu komplet. K tomu jsem si koupil ještě teďkom narychlo další jízdenku ze San Jose do Managui, Ikaragui, za 29 dolarů. O podrobnostech možná příště. Jenom teďkom, tady jsou na terminálu jsou různé okýnka. Každé okýnko znamená jeden směr nebo jedna destinace. Já jsem si koupil jízdenku u, teď jsem to přešel, já jsem si koupil jízdenku tady u Express do Kostariky, jak jsem říkal, stála 40 dolarů. Je to noční autobus od 11, v 11 hodin se odjíždí a ve 3 odpoledne bych měl být v San Jose, Kostarika, tak uvidíme.